Mezi 35 městy, ve kterých právě probíhá nebo bude probíhat letošní ročník Mezinárodního festivalu outdoorových filmů, nechybí ani Frenštát pod Radhoštěm. Tady ve Frenštátě se bude promítat od 1. do 4. listopadu a během těch 4 dnů bude promítnuto tady v kině celkem 19 filmů a potom ještě na doprovodné scéně v klubu Kryt bude promítnuto 13 filmů. Všechny ty filmové bloky začínají vždy v 17 a v 19.30 hodin. Na programu bude například snímek Pygmejové děti džungle o nejmenších lidech na světě nebo česko-německý snímek Bílé obrysy, zachycující polární expedici mezi severozápadním Grónskem a kanadskou částí Arktidy. Určitě bych chtěla upozornit na film, který máme připravený na pátek. Je to film určitě zajímavý pro Frenštát, film s názvem Rváči. Jedná se o hodinový snímek ze zákulisí nejtěžší rally světa, rally Dakar a z pohledu týmu Aleše Loprajze. Slavnostní zahájení festivalu je naplánováno na čtvrtek 1. listopadu na 17. hodinu. V tom prvním bloku bude promítnuto několik vybraných ukázek z filmů, které se budou během festivalu promítat a potom v 19.30 hodin bude promítnut film Sanctum, který je o týmu uvězněném ve složitém podvodním labirintu, který bojuje o záchranu svého života. Vstupenky na festival jsou k dostání v kanceláři Domu kultury nebo v informačním centru. Po každé projekci se budou losovat výherci hodnotných cen.